Musíme probudit ty jednotky. A zautočit. To by nebylo dobrý proti halapartníkům asi. To je zajímavý, že? Tohle ty kyrysníci. A tahle kaval... Jo, oni mají druhou zkušenost. No a to je jedno. Dorazíme. Zajedeme do vnitrozemí. Plunder. OK. Ty města mi to asi moc neudělají. Takže to bude docela v pohodě. From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the... Second strike capability. Nuclear device maintenance reduced. OK. Cena, nebo údržba nukleárních zařízení snížena o 50%. Containment International Waters. No, povídej. Our solution is able to recruit rock bands. These world-class performers can be purchased with faith in a city second. Send them to on tour to distant lands to perform concerts and to generate tourism for our... Oh! Ale guvernéra jsme je zabili tady. Dobrá, můžeme... Počkej, moc věcí najednou. Jasně. Dedication bonus triggered. You have completed the trade route. Jasně, dedication bonus. Hele, Gold Age budeme mít. Cool. Complete trade route has been... Jasně, to byla dobrá volba. Vy se stáhněte. Já vím, můžete vy to. Tak nic. Allows for the transport of... to je dobrý. Transport jednotek. Koho máme? Admirála. Chci spisovatele. Spisovatele budeme mít. Paráda. Budeme mít i hudebníka dalšího a možná i vědce, jestli to udržíme. Dobrá. Admirále. Admirále. Franz von Hipper. OK, co umíš? Instant credit, co? Battleship. Boy. A on bude mít větší rychlost. Může, nemůže na soušť, co? Přemýšlím, že bych ho poslal... Že bychom tady poslali naše... ona se ještě může hejbat, no tak to je masakr. A ještě můžu... A ještě ji můžu vylevlovat, no tak to je ještě větší masakr. Já s tebou jsem hejbal. Kdo ještě? S tebou. A tebe nemám ale teďka kam dát úplně. Takže tady zůstáň. A je potřebu rozdělit. Ty vy pojedete sem na tohle město, ty pojedeš sem na tohle město. Trade route, to klidně opakuj. První se útočí na ten, no těch... No jasně, na hlavní město. První zničíš to, co... To, co je nejsilnější. Pillage Road. Technologie, Siphon Funds, Ace Driver, if caught on mission, much higher chance of escape, Siphon Funds. Asi dáme. Všechno to tady vypalte, jako Švédi za 30letý války.
Tak, ty tady zůstaň. Tady máme Trade Route. Jasně, opakuj to. Jejich obrana je chabá, slabá a neúčinná. What? I ought to be jealous of the tower. She is hey, Eiffelovka. Proč jsem se účastnil já tý emergency, to nechápu, ale kam bys šel? Jo, ale já jsem chtěl ještě udělat jednu věc. Co jsem neudělal? Rock band. Co to je? Jak se to dělá? Can perform a rock concert at a valid venue, including at Wanderers districts with some... OK. Inspiration. Zatímco válčíme, budeme pořádat koncerty. Jak byly Live 8, tak tohle bude Live Bomb. Ne? Nebo něco? Prázdno. Zničte cesty. Campus Aerodom. Tady. Co ještě jinýho? Zoo by byla tady mám Theater Square s ním. Food Market. Shopping Mall. Už tam Shopping Mall. Ty spí, prosím tě. Ty nic nedělej. Ty může dát pilič, doplníme zdraví. Sice bylo brzo, ale proč ne? Jo, co? To je jaký parník. A to je mele, aha, to je nablízko. Loď útočící nablízko, proč ne? Špione, ty se přesuneš asi možná někam jinam, co? Co kdyby ses přesunul? Dá se změnit město? Nedá se změnit město, okej. Okay. Zkusíme heist. Já možná moc se dal, to je jedno. To je jedno, peníze beru. Tak, to musíme být u sebe. Ten parchant je zakempený a tady bude město, anebo tady bude encampment určitě. Nemá nikde žádný jednotky. A my můžeme střílet. To je střelecká jednotka, myslím, že to je jednotka na blízko, tak nic. Zůstaneme na pozicích možná. No, chceme pillageovat, chceme plenit. Plenit, jenže my to pak, my si to pak necháme. Se k ním nalodí, to jo, se vylodí a pak se zase nalodí zpátky. Tím pádem já to město můžu zabrat vlastně tou jednotkou. Ulele, to je dobré. Dobrá, tak, počkej. Johan. Archeolog Johan. Pojďme zkusit tady ty vykopávky, ty. Jasně. To jsem si možná mohl nechat, protože já už mám teďka dost bodíků. ještě vědu. Have three armies. To bych tam možná mohl udělat, ale to je... To bych přišel o hodně jednotek. Pojďme na obohacení, teda kulturní obohacení, teda samozřejmě. Mám na mysli kulturní obohacení, jak jinak. Já můžu postavit všechny ty budovy v tom. Ale postavím waterpark teďka. To
To jsem měl možná postavit jinde, tam bude mít určitě bonus Harbor, jestli bych to tam chtěl někdy stavit, ale to asi nebudeme. Halbert. Výborně, takže ty, ne, jo, to je nový, a to už máme v týmu, ok. Župa. Župa, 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 župa. Jo, já jsem to chtěl upgradeovat, co? To bude chtít asi upgradeovat, protože to bude... Bude pomalý. Tak, s váma, pánové, co já můžu s tou rockovou kapelou? Můžu udělat jeden rockový koncert. A mi to nikde neukazuje, jako že by tam mohli... Já můžu povýšit. Social Heart, Stolen Loyalists, Big Books, Lonely Card, Buffalo Fire, to je dobrý, necháme být. A Confirm Name, Achievement, ok. Indie, no švédský indie je docela známý. Performing Concert Cost the City to Lose. Já, to je na cizích zemí, aha, to není u mě, že jo. To někde, vyslet atomovou bombu je kulturní obohacení, Japonsko díky tomu obohacení slaví Vánoce. No a taky se koukí na všechny ty výby, co tam jsou, a milovníky anime. 4 movement performs as 2 levels more experience on Wonder Tiles. Roadies, máme roadies. ...187 víry. Já z vás tu víru vytřískám, vy! Tady zautočíme na tohle. Tím bychom to měli dorazit asi. 5 kol rebelie. Oh. Přesuneme tam Viktora. Čalko. Uvidíme. 3 kola, než se tam dostane. Doufám, že nebude pak vůdcem té rebelie. To by nebylo dobré. 65 kol, jo, to je super město, ale. Výborná práce, Aztéku. Hele, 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 hele. Co se mi tady snažíš? Zadní vrátka. Ty, parchante. Tak se to mějte. Jo, měj se hezky, ejsere, čau, čau, čau. Něco proti anime? Vůbec. Hele, to je taky Natural Wonder vlastně. Ale není plně náš, to asi nepůjde, co? Můžeme další, ty bláho. Jak to funguje, ta kapela? Oh, teď můžeme. OK, ne u nás, ale u nich. A, počkej. Takže to přiláká turisty k nám, jo? Předpokládám. Možná by to chtělo. K tomu. K Maďarovi, co? Co má nejvíc domácích turistů? Je to možný, že ty domácí transformuje na zahraniční? Nevím, ale vyzkoušíme to. Ale mušketýři. Vítej. Zakážeme produkci budov tohoto typu. 50% sleva na produkci budov tohoto typu. Nebalovat cena za literaturu.
bychom měli víc nakoupit asi víc těch kapel. Já myslím, že to je jedna jednotka, ono se to dá kupovat furt, takže se tohle z toho. Earn double points towards great people of this class. Spisovatele by to chtělo, máme tam docela volných těch. Ty bláho, my máme diplomatic favor, to je neskutečný. To je zase moc asi, nebudem to přehánět. Chceme zabanovat něco, nebo chceme... Máme uhlí dost? Já nechci nic z toho. 50% sleva na produkci budov. Dáme oil. Někdo svičnul na fašismus? Kdo? Chosen player against two diplo... kdo pak to asi bude? Tak. Submit. Možná to vyhrajeme na diplomaci. Jestli to tam bude pokaždý, tak to vyhrajeme možná na diplomaci. Když máme tolik diplomatic favor. Coal power plant, ok, Grey Admiral, fuj. Kristýna, diplomatic victory, děkuji. A... Jo, já jsem získal nejvíc bodů. Hihi, Nobelova cena za literaturu. A... Jo, ono to stále probíhá, ok. The members are competing to see who can get high score. Skóre se získává generováním spisovatelů, umělců, hudebníků. Skóre je zatím všude 0000. Dobrá. My můžeme vzít spisovatele. A tahle roková kapela by měla odjet, ne? Jo, ta má naplánovanou cestu. Francisco Fitzgerald pojede sem. Výborně, ještě jedno dílo tam potřebujeme od něj. Tak, ty pojedeš sem, co nám tam vykopej. Ty pojedeš zpátky a upgradeuješ. Ty už můžeš pálit upgradeován. Hohoho, to nebylo hezký. Spec Ops. Jasně, díky. A ještě může rovnou zaútočit, proč ne? Wow. A vy můžete zaútočit rovnou a vy to můžete taky prubnout a vy to můžete taky prubnout a to je strašně easy. Easy. Tak, zaútočte na to. Kristýna, jasně, dobrý. Mě tam štvalo, jsem to musel odkliknout. Tohle z toho útočit nebudeme. Tohle z toho je naše a hrozí tam Poura, ale už jenom za 10 kol, takže to je fajn. Máte ještě nějaká města? Tady má město, to objedeme. Naší bitevní lodí. Ty se tam vyleč. Wow, to je takhle udělaný ten kanál skrz to, to je hezký. To je hezký. Tak z Doktora Hood, ale taková hudba. Jsem zpět, telefonoval jsem, nějaké změny, svět dobil. Speciální. Emergency proti komu? To já nejsem. Ne, žádná emergency proti mě, děkuji, děkovala. Next.
To možná tolik hlasů nebude potřeba. Oni většinou proti mě nejsou. Failed, když to říkám, prohlasoval pouze Montezuma, ostatním to bylo úplně jedno. Tak. The Beautiful and Damned. Královna knihovna. Tady je hodně archeologických nalezišť, takže tady to bude chtít archeologa. Ale, nějaký jezdec nám tady jezdí? Město, skoro, speciální jednotky zaberou město? Nebo ne? Ty zaberete město. Tam. Zničte ho! Ta. Zrovna taková dramatická hudba, když bojujeme tady. Pa. Tak. Zajímavý, že když teďka postavíme, tu rokovou kapelu, tak ona to nevidí nikde. Jo, my možná musíme, potvrdit jméno prvé. Nebo ne? Jo, a až potvrdíme jméno, tak to vidí, okej. No jo, no. Někde nějaké naleziště. Zde. Agente, ty bys mohl jít někam sem, třeba do Debrecenu, děkuji, tak, confirmed placement, tam bychom to mohli trošku vyvolat, artefakt, Žaro, výborně, guvernér, Pingala, assign, jak to, že assign, proč assign, Pingala byl přece, kde byl Pingala? Stockholm? Počkej, co on, že vůbec má Pingala? Science culture? No jasně. A ještě můžeme někoho povýšit? Jup. Proč ne? Teďka asi možná to je takhle jedno. Tak, Random Breakfast, Water Farms, skvělé jméno kapely. Pojedete kulturně obohacovat Maďary. Gold Technologies, Audio Rabbit, to je hezký. Mě zajímalo, jestli můžu udělat v jednom jeden koncert, anebo víc koncertů. Tak, a ty bys tady, chlapče, mohl začít asi, ne, tady, opravovat. Repair road. My jsme to tak vyplenili, tak to můžeš zase jít obnovovat, no. Jo, to je ta armáda na obranu, že? Já jsem se bránil, to byla agrese, tam... Zatkněte ho! Oprav tohle. Jo, čistě obraná armáda. Čistě... Obraně to ničí hradby. A vytvoříme... Vytvoříme korps, proč ne?
Kavalérie, kde jsi tam, kde jsi? Ty čekej. Builder. Tady budeš mít práci, kamaráde, tak zatím čekej. Ty se můžeš posunout a nemůže odpálit ve stejném kole, jak to? Special units. Hele, special units zaútočí. Proč se co? Dobře, tak nic. Čekej. Další kolo. Ne, sakra, to nemůže roztát. Pitomej ledovec. Okay. Tak, jak si vedeme? Hele, jim to klesne. Tohle jim stoupá furt, sakra, a docela rychle jim to stoupá. To není dobré. Kolik má kulturu? 164, máme 386. To není dobré. Přitom si vedeme tak dobře, všechny jsme kulturně obohatili. Ještě, že se nám tady vyvíjí plán B. Au. To je moje special komando. Ne. Co? Pal? Tebe asi už povýšíme. Pal? Co je tohle? Priority target. Wow. Tady nevím teda, co pánové na mě zkoušej. Ale můžu to zkoušet klidně dál. Music festival, perform at national parks for experience, expected 1000 tourism and a level more. Performance at spaceport, perform a concert cause the city to lose. Ne, to nebylo u mě, že jo? To je jenom povýšení. OK. Dobrá, v pořádku. Už jsem se lekl. Mečkej, neposouvej mě. Tak, dorazíme, no a tady se neproplujeme, no, tak to je blbé, to musíme takhle. Tady to zkusíme proskoumat. Hele, jsme tady, takže můžeme provést koncert. Your manager expects to generate 1000 tourism from this venue. There is a 50% chance these rockers will make this their... Aha, 50% šance, že to zabalej pak. Wow, to byl krátký koncert, ale dobrý. Unit lost. Generováno 2000 turism. Creative differences 50 performance, album sold 0, what the hell. Tak co to znamená jako pro mě? Podívej se, kdo switchnul metal na fašismus. Teokracie, monarchie, Merchant Republic, kdo to asi bude? Matyáš Korvín, ty fašistický Maďare. Hele, barbaři. Lučišníci tady. Já chci bojovat s barbarama, pojďme na to. A factory repair. Další kolo.
Perform as if earn gold equals to 50% of the tourism generated. Tohle je úplně, tu vůbec neznám, tuhle mechaniku teda. Ne, moje speciální jednotky. Dobrý, grievances jenom. Pohodě, to nic. To jsou jenom grievances. Přestaň se léčit, město, a padni... já to chci asi dorazit. Ale on bude moct zaútočit na ně, co? Tě asi vyléčíme, hele. Can move... Oh. Keep city. Jasně. Jo, měj se hezky, LG. Čau, čau. Tohle opravíme. Tady se posuneme. Tohle dorazíme. A... OK. S tebou to asi objedeme. Oni mají, každý má jiný povýšení, takže perform concert costs the city 50% loyalty, earn performs concert that converts the majority religion of the city to the religion founded by the player. To nemáme. Já bych tady potřeboval toho, kdo umí ten... Aha, OK. Bych tady potřeboval toho Joudu, který umí ten natural, ten wonder. Dva a půl tisíce turism. Kde se to ukazuje? 100 album prodaných. Co to je? Jak to funguje? Jak tohle funguje? Victory za 104, ale už se to tam objevilo, okej. Okay. Když nad tím tak uvažuješ, tak Maďaři z toho roku mají hodně, když se zpívá švédsky. Proč? Z toho moc nemají, ne? Právě. Kde jste, barbaři? To je builder. Hej, barbaři. Jsme se pohli. Aha. Chceme uzavřít mír už. Asi zase jo, dostaneme nějaký knížky. A to jsou reliky. Okay. Máš ještě něco? To už nechce, OK. Jsi myslel ironicky? A tak třeba finština, maďarština je stejná rodina jazyků, že jo? Zase jako na druhou stranu. A kdybychom byli Finové, tak... Sice taky rozumíme prd, ale to aspoň podobný. Vezmeme ten... A on už to ani nechce teďka, bláho. Tak... Dobrá. Vezmeme mír. Co myslíte? Vezmeme mír. A nebo budeme pokračovat v dobývání. Když už jsme teda takhle rozjetý. Mimochodem, já mám 4700 zlata. Wow.
co, budeme pokračovat? Nikdy? Nepřijmeme mír? Budeme dál? Zmáčkni to pod tím Nevermind. Co, refuse deal? Jdeme dál, hele. Jdeme dál, budeme pokračovat. Máme našlápnuto. Sucho. Na té vybombardované farmě je to opravdu znát. Cool. Spec Ops. Wait, my jsme těžce, on skoro nepřežil, dobrá, zpět, ústup. Jo. Aha, guten Tag, tady tank. To sucho je tady všude nějak. Evidentně, přes kolik políček to zasahuje? Přes všechny. Já můžu tady udělat resort. Teotihuacán je ještě docela velký město. Možná by to chtěl nakoupit nějaké jednotky asi. Za ty peníze. Co jsme to upgradeovali? Kyrysníky, že jo? Kavaléry nemůžeme, kyrysníky. Supply convoy, co to dělá? Healing adjacent units give one bonus movement. Okay. To asi mě teďka nějak úplně nebere. Nemáme pěchotu vůbec žádnou. Když jako healing by se hodilo samozřejmě, tak jako o to žádná. Ale co on to má teda? 50 loyalty. To se hodí. The same tile is not allowed to be played. Nemůžu na tom stejném poličku víckrát. Výborně. Tam je builder, tam nemůžeme. Maďar. Hele, bacha na Maďara. Tak, nějaký obchodník ještě nakoupíme. Nazdar Pepiku, vítej. Produkce. Asi doděláme ty resty. Kso. Podpoříme naše města, vytvoříme cesty zase. Prosím tě, ty se vyleč.
Přestože byly přečísleny, přestože byl přečíslen náš tank, zvítězil. Mhm, tank proti kušníkům, veliké přečíslení. No, mi chybí artilérie. Výborně. A ty pojedeš do... Já si myslím, že vytvoří cestu tady podél, ale on nevytvoří cestu, tak nic. Teno. Dobrá. Pojedeš sem. Tady je Buildru. Kde je tohle? Kábul. Nebul. Počkej, kde to je? Je to za hranicema. Je to Maďar. On tam má barbary a on mi tam nechce pustit, abych je osvobodil. A... Nemůžeme osvobodit barbary. Zo. Rainforest March tady nemáme vůbec, bonus amenities. Kulturu, dvě kola. Taký základy tady chybí, to je hrozný. Hrozný. OK, jaký vulcano? City unpowered, my nemáme power. Takže nemáme power, protože tady máme power plant, že jo, asi evidentně, okej. Okay. Proč nemůže střílet? Je protože za řekou to město. Aj. Nebo že se hejbal. Se hejbal. Aha, počkej, já jsem s tím hejbal už. To bychom možná mohli dobít těma speciálníma silama, anebo tímhle. Možná. Ne. Roberte, tady požadavky na mě, co si to dovoluješ? Už se vybíjí mobil, tak už do... měj se hezky a zdrali. Čau. Ne, ještě jedno kolo. Já tam... Počkej, to je Field Cannon, ne? To je Field Cannon. Cool. To si můžeme dovolit asi. To si asi můžeme dovolit tady. No, vylezte barbaři, já tady na vás počkám, nebojte. Tak, a se špionem, kdo to je za špion? Co to je? Ragna. Great work, unrest, breach dam, to by byla škoda, kdyby se ti prolomila přehrada, co? Gain resources zatím, uvidíme, zvedneme své šance. Tady můžeme postavit shopping mall, water park možná by to chtělo asi. Nebo konečně ten temple.
konečně ten temple. Ne, Waterpark to bude chtít. A určitě. Zde, yes. Tak, zde opravíme co? Banku nebo temple? Temple opravíme. Tak. Výborně. To by bylo. To by bylo. Těch kol by mohlo být ještě, už je tady hláška, ještě jedno kolo, tak to jsem nepřišel pozdě, ale právě včas. To si přišel právě včas, akorát na konec. Akorát dohrál soundtrack. Takže jo, kolik jsme udělali kol? 59, takže víc, o 9 víc jak minule. No, nevyhráli jsme, jak to vypadalo na začátku, protože nám zbývalo 64 kol do vítězství, teda aspoň to ukazovalo podle vědy. A teď už to zase neukazuje, protože tady Matyáš evidentně se jaksi nechce vzdávat. A my získáváme strašně pomalu turisty. To je celkem problém. Takže možná nám to teďka pomůže, když vyhrajeme. Máme 446 kultury za kolo, což je mnohem víc než kdokoliv jiný tady. A jo. Jako i věda vypadá docela obstojně. Jo, i věda vypadá dobře. Takže. A navíc vedeme na diplomatický vítězství mimochodem. Máme 4 bodíky už. z těch sněmů. Hlasovali jsme pro sebe. Přehlasovali jsme všechny ostatní. Takže. Takže tam jsme získali 4 bodíky. Jak už jenom 6. A. Jo, máme tady, máme to našlápnutý, tenhle kontinent bude celý náš, úplně nevím, jak fungují ty rockový kapely, na to se budu muset podívat, ještě, protože to je takový 2500 turistů a co, a nic, takže nevím, kam se to jako ukládá to číslo, jo, pro dnešek je to vše.